Když přišla výzva odjet na Mount Everest v roce 1994, tak to bylo něco jako neskutečného, že něco jako když bych měl jet jako sportovec na olympiádu. Jo. Nikam jsme nevylezli, nicméně měl jsem to obrovské štěstí, že jsem lezl s Italem Faustem de Stefanem, který v té době měl vylezených 11 8000 vrcholů a já žádnej a byli jsme parťáci. Pak jsem se tam vrátil v roce 1998 a byli jsme teprve 12. a 13. člověk, který stál na vrcholu Everestu bez používání kyslíkových přístrojů. No a to mě nakoplo. Tady je starý lom, který už ani jako lom nevypadá. My jsme tam byli na vycházce s tátou a s bráchou, když mě bylo asi 6 let. A v Holinkách jsem tam lezl takový skalní pilířek a když jsem vylezl nahoru, řekl jsem, že chci být horolezec. Vysoký Tatry nejsou nejlehčí, zvlášť ty zimní podmínky tam jsou hodně drsný. Když tam zahynula tehdy, když mi bylo 20 let, moje přítelkyně, který bylo 18, tak to pro mě byl velký šok a velká rána. Everest byl ten, který to nastartoval. Pak velký zlom bylo vylezení třetí nejvyšší hory světa Kanchenjongy, protože to bylo poprvé v malém týmu. Zdeněk Hrubý, Martin Minařík a Petr Mašek. Bohužel právě na tom je vidět i to, jak jsou 8000 hory a Himalája nebezpečný, protože ty první dva jmenovaný už tady nejsou mezi náma. Horolezectví má každý spojený s přátelstvím na laně, jo? Ale je to částečně až moc zidealizovaný. V těch nejvyšších horách, právě v Himalájích, lezeme výjimečně navázaný jeden na druhýho. Tady člověk musí spolíhat sám na sebe. A taky to, že mu někdo pomůže, nebo že on pomůže někomu jinému, je hodně iluzorní. Protože dostat někoho z výšky 7-8 tisíc metrů je v podstatě téměř nemožný. Tohle to je nůž slavných bojovníků Gurku z Nepálu, který jsem dostal od Šerpy za to, že jsem vystoupil na vrchol Mount Everestu bez kyslíku. Takže pro mě je to taková vzácná relikvie. Je tady pro mě důležitá 8000 Manaslu, na kterou jsem vylezl sám, takovou tou stěnou, která je ve stínu. Stál jsem na vrcholu v den svých narozenin úplně sám. No a je tady taky vlastně Annapurna, tam vlastně, která mě nejvíc proslavila. Ne, že jsem vylezl 13. 8000, ale protože jsem na Annapurně omrzl a mě nakonec museli amputovat 11 článků prstů na obou nohách. Tohle je model K2, kterou mi udělali fanoušci z Vysočiny. Zhruba v těchto místech se staví ve výšce 5000 metrů základní tábor. A tohle je jižní stěna K2. Tudyma jsme lezli takzvaný Abruzziho žebro a vrchol K2. Na K2 sněží, fouká a vlastně nepřístupná. Koruna Himaláje je vylezení 14 8000 vrcholů. Pohoří Himaláje je 2,5 tisíce kilometrů dlouhý. Vidíte, že tam je těch hor neskutečné množství. No a nad nima prostě ty 8000 opravdu vyčnívají. Já se vracím dom na Vysočinu strašně rád, protože člověk, jak cestuje, tak si může vlastně díky tomu uvědomit, kde žije. Jo? Protože my tady nemáme ani tajfuny, ani zemětřesení, ani války. My žijeme prostě v krásném kraji, kde nic takového nehrozí. A spousta lidí třeba ve světě ani nezná tu možnost lehnout si do trávy na louku. Jako, to my tady máme všichni a je to něco neskutečného.